se další, informačky o Forstory. Na Skypeu si mě můžete přidat jako MonCoose. Můžeme si zahrát Forstorko. Říkám, jsem moc dobrý, mám jenom 24, moje postava vypadá takhle. Přiblížit. Takže nejsem nějaký master. A když dáte CH5 a X Hydra a CH5, jak říkám, uděláte tam postavu, tak a budeme volat na Skypeu, můžeme si zahrát a můžeme natočit, ne, protože vlastně nefunguje na počítač, takže jinak bych točil video. A kdo točí videa, tak by se s ním taky točil video, kdyby chtěl. Tohle byla informačka, tak já děkuji za pozornost a ještě jednu věc. Pokud chcete, abych někde hrál na Lapirisu třeba, napište do komentů, že pojď hrát na Lapiris, taky můžu na chvilinku, ale nebudu tam hrát tolik, jak na X-Hadru. X-Hadr, to je hrozně super jméno, prostě, víte co. X-Hadr, prostě máme na Hadru napsaný X-ko. Co to je? No nic. A Delion, protože nechci urážet Valeriony, ale prostě pro mě je Delion lepší. Máme tam lepší věci a to jde. A nechci s tím urazit Valeriony. Jestli jste vadilo jeden z nich, tak promiňte, jako já jsem vás nechtěl nějak urazit. Já proti Valerionům nic nemám. Ne, on ním do mě útočí. A toto teda byla ta informačka. Já děkuji za pozornost a uvidíme se, až napíšete to. A moje jméno na Skype je MonCoose. Takže nazdar. Děkuji za pozornost. A už to říkám po třetí, a už jsem s tím trapnej. Takže, jestli někdo chce zahrát s mojí postavou, XPím, kdo XP na 34 beru se všema 15 prostě, ale mám jenom 595 korunek, takže nepřekládejte nějaký věci. To, co mám na sobě, to mám vypůjčené všechno, až na to jsem si koupil za těch nějakých 116 tisíc a 1 gold. A prostě, nic na to nemůžu říct, takže kytka, teďka byla tma a tohle je teda moje postava, můžete se tady podívat, zastavit si to, a kouknout tady na to, co tady je. A já se s vámi naučím pro další a napište na Skype, když se budeš tak chtít přidat, potom ještě na Facebook, na Facebook, ne. Mám ho, ale to já nebudu říkat. Dobře, Jakub Málek. A nakonec je tu ještě poslední věc, dávejte hodně lajků a sběru a tady. Ne, až napíšete na Skype nebo nejlepší do komentů, tak se uvidíme. Tak čau.